Za předčasné splacení hypotéky budou klienti bank od příštího podzimu platit víc. Zavádí se totiž nový poplatek, a to ve výši až 1% z dosud nesplaceného dluhu. Schválila to sněmovna. Norma teď míří do Senátu. Stovky, maximálně nižší jednotky tisíc korun. Administrativní poplatek, který teď banky vybírají za předčasné splacení hypotéky. Od příštího roku k tomu budou přičítat 0,25% bodu z nesplacené částky za každý zbývající rok fixace. Maximálně ale 1%. Předpokládejme, že jsem klient, který chce splatit předčasně před koncem své fixace 1 milion korun a zbývají mi 3 roky do konce fixace. Potom já zaplatím 3x 0,25% a 0,75 z 1 milionu korun. 1 milion je 7500 plus, tedy stále jsou v platnosti administrativní poplatky, které si banka může účtovat. Je třeba říct, že to bude platit pouze pro nové smlouvy, případně pro nové fixace. Právě ministerstvo financí původně navrhovalo poplatek až 2% z nesplacené jistiny. Návrh narazil nejen u opozice, ale také některých koaličních stran. Pro nás byl naprosto nepřijatelný ten původní návrh, který přišel z ministerstva financí. V momentě, kdy koalice se rozhodla, že tam ponechá, tak pro nás bylo menším zlem, aby tam ponechala 1% než 2%. Ten návrh bereme jako kompromis s politickou realitu. Jsme rádi, že se konečně vyjasní, za jakých podmínek bude možné hypotéku předčasně splatit, tedy při porušení smlouvy. Návrh zákona dál počítá s tím, že lidé můžou každý rok zdarma splatit až čtvrtinu svého dluhu. Sankce taky nebudou platit pro rozvádějící se manžele. Redakce Anina Ortová, Česká televize.